Nebo jestli rozděláme mapu a koukneme na to. Chcete, ale já se na to vysedu. Ale nevím, jestli stihneme tu Šumavu, to bude masakr do večera. No, Šumavu asi nestihneme, no. Já nevím, dálka. Já jsem měl Litoměřice, nařekal jsem to do Žatec, do toho městečka Úterý a odtud jsem se vrátil, tady je ta Vidžinie. Jo. Teď? A kde si ho chceš dát? My tam nedojedeme, vole, tak na Šumavu nejedeme taky. Dáme kaforuku, ty jsi měl, já ne? Neměl, vole. Co? Mám hudku. Tak dáme kafe, ty vado. To je hovno. Jak si doma, tak to lepší je otočit. Dobrá druhu. Ale vody jako je tam nahoře jako dost. Může pondělí a úterý nějak má pršet. Vidno mi aj nohy, alebo mi vidno len hlavu? Máš tam jenom půlku boty. Jenom hlavu. Kámen vařící. Ale my pojedeme tady nahoru, ne? Pojedeme teď nahoru. Já už jsem jezdil blíže doleva a vím doprava, tak já... Holka, ne? No. To byla moc. Ale on musel uznat, že udělal on chybu. Se rozjel a pak na to šláp. Ty vole, jsem se mu vyhnul a nevím jak.
Hele, rád jsem tě poznal. Asi o starý. Chceš někdy uvidíme, co za rok, jezdíš každý rok je to No ale ešte zatiaľ to je taká tradícia. No uvidíme, ak to pôjde na druhý rok. To zabrzdil, čo? Počkaj. Čau.